Na jevišti Ústeckého činoherního studia ožily slavné děti z Bullerbynu. Představení na motivy legendární švédské knihy Astrid Lindgrenové mělo premiéru před několika dny. Životní peripetie šestice kamarádů pro malé i velké diváky zrežíroval Filip Nukols. Vtěsnat stovky stránek do 80-minutového představení pro něj nakonec bylo jednodušší, než se na první pohled zdálo. My jsme vybírali kolektivně. My jsme vlastně začali načtený číst celou knížku, vybírali jsme tak, že co se komu líbilo, tak to řekl, že to tam bude. A kolega Vladimír Čepr to zdramatizoval, jenom ty povídky, a my jsme pak na zkouškách tak rozstřihávali ten text a různě spojovali. A to byl vlastně jakoby klíč toho, co se takhle ukázalo. A že nejdřív to bylo jako, co se komu líbí, a pak já jsem si tady dal veto a spojil jsem to do nějakého jako celku. Hlavní role Lízy se zhostila Marta Vítů, která si představení dle svých slov skutečně užívá. Pro mě to bylo zábavný hrozně, takový úkol, hezký se vracet do dětství a zároveň se nepitvořit a prostě si jenom představovat, jaký to je, když mi je zase 7 let, no. Tak mě to moc bavilo. Já jsem tu knížku četla jako malá, ale úplně si ji tak jako nevybavuju, že by byla nějaká moje stěžejní, ale teď se mi hrozně líbila, když jsme si ji zase přečetli na první čtený zkoušce. A nejradši mám asi scénu, jak utečeme a jak jdeme nakupovat a jak působíme lidem radost. Představení Děti z Bullerbynu 100% osloví děti i dospělé. Potvrzují to mimo jiné také ohlasy veřejnosti. Moc pěkný. Mně se to taky moc líbilo. Tak určitý momenty byly takový daleko lepší tady v tom představení, třeba než ty knížce. Nový. Mně se taky moc líbilo. Mně se hrozně líbila minimalistická scéna. Bylo to moc hezký. I celý představení, výkony herců, byla to paráda a myslím si, že každý dítě si to užilo. Mně se rozhodně líbilo to házení těch karamelek. Líbila se mi taky ta scéna a moc se mi líbil výkon Matouše Mukovčana. Takže bych to doporučila. Nejenom rodinám s dětma, ale každý generaci. Protože je tu utrousil dek, který žil na tomhle ostrově. To se musí pomstit. My jsme věděli, že to je jedna z nápad. Jo. Náhodou my jsme hned věděli, že vy jste to poznali, že to je náš nápad. Jo, ale my jsme poznali, že vy jste to poznali, že my jsme to poznali, že je to váš nápad. Ne, to my jsme poznali, že jste poznali, že my jsme poznali už dávno, že vy jste poznali, že je to jo, náš nápad. Jo, ale my jsme poznali, že ticho. Všichni umí truce. Děti z Bullerbynu patří k suverénně nejoblíbenějším a ve světě nejpřekládanějším knihám pro malé čtenáře. V Ústeckém činoherním studiu se na zdramatizované příběhy můžete přijít podívat klidně vícekrát. Představení má totiž 2 konce. Aktuálně je závěr letní, na podzim budou ale Děti z Bullerbynu končit Vánocemi. Termín nejbližší reprízy je v neděli 22. května od 17 hodin.